Velkou roli hrála červená karta ve prospěch Zlína, v neprospěch Českých Budějovic, které ve Zlíně prohrály 1-5. Ta červená karta přišla v 36. vteřině za tohle. Lukáš Havel fauloval Vukadina Vukadinoviče, který by šel sám do vápna. A teď, Romane, se vyrojily zajímavé názory, že v takové situaci, když je to první minuta, tak jestli ho nenechat radši jít, třeba i dát gól, ale vlastně neoslabit ten svůj tým od první minuty. No ne, já myslím, když, že... Když to faul je, tak co mu řeknu? Debile. No a ne. Prostě jsi nedržel s náma. Ale kluci nám to potvrdí, že jo, to, když seš v tom, rozumíš a jdeš po něm, tak je jedno, jestli je to první nebo 60. nebo 90. minuta, prostě ho chceš zastavit. Rozumíš? No, ale co trenéři na to? Jako? No, já si dovolím zásadně nesouhlasit, protože tak jak spoluhráči, tak hlavně ten trenér, že jo, ten už ví, že konec. První minutě, to je konec, ta hra se úplně totálně zbortí, že jo. A kdyby ho nechal? Musí ho nechat jít, ten hráč jde z boku po 50-metrovým sprintu, je zavzdušněný, jde na toho brankaře, ta šance procentuálně je to tak 40, že dá, 60, že nedá, nebo 50 na 50 a je 90 minut před váma, takže pro mě totální blbost, tohle to hráč nesmí udělat. A ty jsi taky býval zavzdušněný po 50-metrovým sprintu. Ne, já bych spíš můj názor na tu celou akci, tak, že ten útočník to udělal velice chytře, že oni byli oba v maximální rychlosti a ten obránce, z toho bych se trochu zastal, že nechtěl faulovat, ale on si před něho tak hezky jakoby naběhl, že tam bylo škobrtnutí, ne, žádnej faul. Jo, jo. Ale je to na červenou kartu. Petře, já jsem se tebe neptal záměrně, protože tobě se podle mě nikdy nestalo, že bys v první minutě běžel sám na bránu. Kurva. Ale povídej. Tak zná to z těch science fiction filmů. A... Nebo z těch videoher. Já jsem to viděl v televizi a tak každopádně je takový nepsaný pravidlo, nevím proč, není jako už dávno vytesaný někde na stadionech, kdo se vrací, nevěří golmanovi, takže kdyby se nevracel, tak ten faul není a červená, ale souhlasím asi tady s Mirou jednoznačně, že toho musíš prostě dávat bacha i nechtěně, což souhlasím s Milanem. Protože pak se ti rozplynou úplně všechny ty. Teď seš ještě dva zápasy, dostaneš stop. No. Bacha, je tam golman ještě furt. Proto říkám, kdo se vrací, nevěří golmanovi. A pozor! Věřte Gološům! Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.